Něco takhle hodně odvázaného nikde jinde k vidění není. A navíc v angličtině. Takže můžu umřít s úsměvem na tváři, bez pocitu křivdy, že na mě pán hodil bobek. Ten příběh se odehrál začátkem 90. let. To byl zrovna konflikt se Sadámem a Iráčanama. Říkám to jen proto, že tu jde o člověka, ne o hrdinu. Vůbec, co je to hrdinství? Ale tady jde o člověka. Chci vám vyprávět o Judovi. Příběh opravdového člověka. No, člověka na správném místě a ve správné době. A to je Jude. V Los Angeles. I když je trochu línej. A to Jude rozhodně je. Dost možná nejlínější člověk z celého Los Angeles, což mu dává slušnou šanci být nejlínějším člověkem na světě. Takže jde o člověka. No prostě o člověka. No, zapomněl jsem, co jsem vlastně chtěl říct. Sakra, už jsem o něm řekl dost.